No, vážení přátelé, a je to tady, čeho jsme se báli. My jsme se s kolegou domnívali, když v televizi začneme s trochu jiným typem pořadu, že už se na nás dnes budete obracet se svými problémy, se svými dotazy, a opak je pravdou. Ejhle, krahuje Cíkora z Klánovic prostřednictvím své ženy, se nás ptá, jak správně telefonovat. No, stejně to zajímavé, kolik občanů nám v tomhletom ještě tápe, i když v každém telefonním seznamu máme vlastně jakýsi stručný návod, jak správně telefonovat. Že, kolego? Kolego, nehraj si k problému, jak správně telefonovat, no. Vážení přátelé, i když v každém telefonním seznamu jaksi máme pokyny, jak správně telefonovat? Mnoho občanů nám tady ještě bohužel chrápe. Myslím tě, kolego, chrápeš tady jediné, říkal jsem tápe. Ostatně opakuješ zatím moje slova, musíš přidat k tomu něco nového ze své vlastní tykve. Přátelé, je až s podivem, kolik vlastně občanů se nám ještě dneska nazývá halo. Pochopíte to, přátelé, já takovému občanovi zavolám a on se mi ozve nic neříkajícím a věc ještě pouze komplikujícím slůvkem halo. Ovšem, já takové ptáčky vytrestávám. On řekne halo a já řeknu těší mě. A směji se. Přátelé, já se směji. No, já myslím, že by neškodila praktická ukázka telefonního rozhovoru. Přístroj přineste. Přístroj je před tebou, kolego. Tady je Belův přístroj. Přátelé, ano, zde je přístroj starého Belly. A já myslím, že nebude od věci pro ty, kteří přístroj vidí prvně, si jej tak nějak popsat. Ano, přístroj popíšeme, já to zařídím, kolego. Kolego, mně se jedná o ústní popis přístroje. Nepleskej mě, kolego, buď rád, že to obracím, žer, nech si to. Tady přeci nemůžeš popisovat telefon, to je nošení dříví do lesa, kolego. To je dokonce podceňování diváků, to by se nám mohlo vrátit jako bumerang. Bychom mohli narazit. No. Tady přeci všichni diváci telefon znají, ne? No jo. To znají, když se na ně podějí, neznají nic. No, rozsvíťte na ně, ať na ně vidíme. No, prosím, no. No, pojď se, tamhle ten vypadá, že neví vůbec nic například. Kerej? No, tamhle ten. Ten opravdu teda, no počkej, to je můj strejda. No, tak to ne, ten vypadá výborně, soustřeď se na svý příbuzn, ty jsou tamhle. No, jo, tamhle, je Jindra. Jo. Nazdar, Jindro. Kde se tady bereš, no, je? Polepšovna má vycházky, no. No, on je tady zas. Co dělá teta? Nic, viď, no ona nikdy nic nedělala. Ty si po ní, viď? No, taky pozdravuji. Je, prosím vás, zasněte, ať na něj nevidím radši. Jindra je tady. Ty příbuzní jsou jako vši, to je zoufalý. Všude vlezou, no. Vážení příbuzní. Pardon. Chtěl jsem říct, milé vši. Přátelé, dobře. Tento přístroj, který zde spočívá před mými zraky taky, spočívá na stole, neboli jak my odborníci též říkáme, na stolní desce, která je oválného charakteru, abych tak řekl, v našem případě, ze které vyvěrají čtyři nožní části, které jsou zaklesnuty do podlahovité části. Ano, pak je strop, kotelna, kotelník a koks. Laskavě zůstaň u přístroje, když už musíš něco popisovat. Vem to rychle. Řekni, jaký je to typ. Přátelé, jaký je to typ? Toto je známý typ H2SO4. Ano. Takzvaný oddělitelný. Tady mně se podařilo oddělit jednu část od druhé. To zůstává rozum stát. Vážení, já si vstanu. Tato část, která, kolego Uni, s tělesnou schránkou, tato část, kterou já držím v ruce, kterou mám momentálně z vašeho pohledu vůči mně, levou, ostatně jak já mám vlastně v obě, tak to je část takzvaná lehká, jo? Neboli zvedací, latinsky rukodržadlová. Ta se skládá ještě, soustředíte, z dalších počástí. Zde je část ušní, ústní, na krční půdu až zítra. To si myslíš ty, kolego. Zítra jdeš s hlavou, už volali třikrát. Je to pravda, přátelé, zítra jdu opět s hlavou, něco mi tam klepe. No. To budou zase ventily. No.
Oni ti řeknou, co ti tam klepe. Oni tě přebrousej celý. Oni to přibrousej. Pokračuj. Kolego, podrž mi ucho. Tato část, která, přátelé, nám spočívá na stole, neboli, jak my odborníci říkáme, na stolní desce, která je oválna, ze které... Nech tu desku! Sedací část, no. Sedací. Latinsky. Latinsky. Bidetní. Ta se skládá ještě z dalších počástí. Zde je například, přátelé, číselnicový okruh. Jo. Zde jsou čísla, jo. Jako například. Různá čísla. Vem aspoň to jedno, jak jsme ho cvičili. To znáš? S tím bříškem. S bříškem. Šestka. Vážení přátelé, šestka vpravo nahoře. Dávejte na ty věci pozor, nebo mezi vás letím. Já vezmu, přátelé, libovolný ukazovák. No, libovolný. Vetnu do již zmíněné šestky, co si to budeme komplikovat, že vyvinu sílu S. Směrem ku, to znamená ku předu, že ano. Zde je takzvaný zaražeč, tento hlodavcovitý zub, že ano. A zde nám funguje takzvaný samočinný zvraceč. Prosím, ještě jednou, soustřeďte se na to, nebudu to několikrát opakovat. Vezmu libový, teda libový, vetnu, vyvinu, vyrazím, dorazím se a zvracím. Zde jsou, přátelé, dva rovnoramené čudly. Co je na tom smíchu? Skutečně, dávejte na ty věci pozor, čiňte si poznámky. Kolega tady dělá práci navíc, to máte znát z domovu. Už to vydržíte, ne? Brzy budou prázdniny, pak se proskočíte, teď dávejte pozor. Jak malý kluci. No. Skutečně, děvčata, jako malí kluci. Nebo vám sebereme svačiny a dostanete až po prázdninách. Vokousan. No. Od kolegy tady. Kolego, to jsou jedni a titiš. Vy byste je měl přesadit, já to pozoruju. To jsou jedni a titiš. No. Já vás přesadím všecky. Tak, tak se sklidníme. No. Posekněte, já mám času dost. Chlapci, chlapci, no, Kučero, ty už si s tím nehraj tady. S čím si to tam hraje zase, Kučera? Já tam špatně vidím, kolego. Kolego, buďte rád, že špatně vidím. Kučero, Kučero. Co to u vás bučelo? Byla to kráva, nebo bejk, muselo to něco bejt. No takhle! Prosím vás, kolego. To jsou... Ale no, to jsou vaše nejapné říkánky. Nejapné, prosím. Je to zpestření výuky. Ale není to zpestření. Není to zpestření. Vy to kouskujete a zavdáváte příčinu tady. Pokračujte, přijdete pak za mnou do ředitelny a vás vyhodím. Prosím, tak zábava byla a opět k vážné práci. Vážní přátel. Zde jsou dva rovna na večeru, čili při stisku tohoto i tento. Vidíte to, tento? Teda všichni, prosím vás, já udělám stisk, prsk a zeteň. To je, já tohle, to je moje látka oblíbená. Já to, tohle z chutí vykládám. Prosím, stisk, prsk a zeteň. Vidíte to? Děchte to! Chlapci, mi se nehnem z fleku. Prosím vás,
Vidíte to všichni? I ti vzadu? Poslyšte, jestli ne, tak mě to je jedno. Kolego. To jsou samé básničky a zapomněl si na šňůru, kolego. Šňůra, jak jsem říkal, je nejdůležitější na celém telefonu, ne? Ta nám svazuje lehkou část a těžkou část k sobě, abychom telefon nepostráceli. Tady se mělo začít. Kolego, když jsi tak chytrej, tak si to říkej sám, já se s toho potom nebudu. Prosím, kolega se urazil, nevadí, no, dokončíme výkrat sám, přátelé. Šňůra nám skutečně, nebublej mi do toho, kolego. Šňůra nám tady vyvírá z lehké části, krouceně nám postupuje dolů a tady nám jizí uvnitř. Ergot se uvnitř. Já to rozeberu, podíváme se tomu společně na zoubky. Kolego, podej mi šroubovák motiku, budeme montovat. Kolego, by to rozmontoval místo, aby to vysvětlil, co myslíš, že je vevnitř? To nevím. No a kdo to má vědět? Nic se rozšroubovávat nebude, tady je krabice a vevnitř. Ergot, co je vevnitř? Vevnitř je místnost. A co je asi tak v té místnosti? No tam vlezou vždycky ty, kterým telefonuješ, ne? A jak tam asi vlezou? Tak tam asi vlezou, no šňůrou prolezou, ne? A když jsem ti minule volal, jsi lesl nějakou šňůrou. No to jsem nelez. No víš to, a kde jsi byl? V místnosti. No jenže tam jsem zůstal samočině. Ta šňůra, ta je kroucená, páči. To je jenom taková ozdoba, to se urve. Já on by to urval, nech to bejt. Ta šňůra je důležitá, ta je kroucená proto, jak ty lidi lezou, aby jim to neklouzalo. Ta je kroucená, páči, to je automat, to je všecko zbytečné. Nech toho, kolego, nebudem se hádat. Tady nešlo konečně o popis přístroje. Od začátku tvrdím, že šlo o názornou ukázku telefonního rozhovoru. No a zde jeden přístroj, my jsme tady dva. No. No to záleží na nás, jak si to rozhodíme, ne? Já budu táta, ty budeš máma a budeme volat své dceři. Aby to tak dlouho netrvalo, tak ji budeme volat rovnou do ciziny. No tak. Co do města? No zvoní to, vem to, mámo, ne? Taťko, to ti zvoní v uší. Ty si sedíš na uších, mámo. No vem to, zvoní telefon, ne? No tak co? Co? Nic. Něco je, ne? Nic. Ale něco je. Něco tam rachtá. Poslechni se. A nic nerachtá, prosím tě. Zas to tam trošku prasklo. Co to tam praská? A to ti praskaj klouby. No si to ty chytré. Jsem si je včera mazala, čověče. Danuško, halo, děti, konečně, Danuško, tak halo. Tak už tam jsou. No nejsou. Tak co křičíš, no volám mi, aby mě slyšeli, ne? Zmatky, prosím, mámo. Děti, prej, štíti mi uvaří kafe, já už jsem vynervovaná jako pes. Od rána do večera s tebou. Šmajdá tady, čověče. S tebou celý život, od 12 let staršího chlapa jsem si vzala. To jsem si dala. Na každém prstě 10, čověče, a on tady poslední se uklidí. Šmajdá tady od rána. Nějaký šmajdal. Halo, Danuško, děti, konečně, Danuško, táto, pojď sem. Harko, on má holku v cizině, on si vaří kafe. Haluško, dalo, teda, Danuško, halo, táto, vy řekni tátě něco, no, Danušce. No, a co mám říct já, Danušce? No, halo, no, co mám, teda. No, Danuško, halo, halo. Ale, halo, no něco jí řekni, jak jsme to měli připravený. No, tak to si měla ty připravený. Danuško, no. My jsme to měli připravený, my jsme to nějak ztratili a on si nic nepamatuje. No tak, Danuško, tak podívej se, chtěla jsem se zeptat. Tak co, Danuško, jak je? No, jak je? Dobrý, Danuško, táto říkají dobrý, táta má radost, měj se, měj se, kluci, no říkají jo, dobrý. No jo, nestrkej do mě, no tak no. Dobrý, já jsem z toho na větvi, no. Slez dolů, sachra už zasleze, po stromech zas roubuje. No, Danuško, a co jinak? Jinak taky dobrý, no, tak, směj taky. Se, kluci, jinak taky nestrkej dobrý. Nestrkej do mě, já se budu smát, až to budem platit. Danuško, děti zlatý, to jsem ráda, že vás slyším. Co? Já neslyším. Halo, jo, už slyším. Počkej, Danuško, táta mě, co chce, no co chce, vidíš, že mluví z holkou, rychle, no, rychle. Danuško, tak rychle chce táta. Ale bro, ty tam mluv, rychle, no. Rychle mluv, stojí to peníze hříšný. No, když tak si vypůjčím od naproti od breaku, anebo ne, od ty, já už si vypůjčím ani korun, posledně ona pá, ty co, když jste měla mít, já je pá, když jste mě, já, vy mě bude, ne pá. Nech toho, máš tam křižinu, nedrbej, prosím tě. No, tak Danuško, no, co chtěl, no, znáš, že hamou na jednoho. No, hezky mluvíš o tátovi. Že to stojí peníze, no. Cože? Co peníze? Poslat? Kolik? Že už zas nemají peníze. Ticho, čověče, že už zas nemáte peníze. Co kasino? Franta prohrál. Tak co hraje? Vášeň, to by nemá žádnou vášeň, Franta prohrál.
Tolka nemá štěstí, třetí manžela, zas je to stejný. Ať jede domů zbalit kufry, okamžitě domů. Mlč, ty ničemu nerozumíš. Danuško, domů, okamžitě domů. Neplač, holka, nenaříkej. Ne, neboj se, sama nebudeš, ne. Karel se ještě neodstěhoval. Ještě tady má kufry. Rychle. No, počkej, musím vědět, co s holkou, jenom takhle. Rychle. Nesrkej ještě mi, nevůj, když mluvíme s holkou. No, Danuško, tak, no, kam taky jedete? Na Floridu, aha. Oni nemají peníze, oni jedou na Floridu. Bož, prosím tebe, ty pasráte, kdy ty zbyl nejdál. Ona ví dobře, co dělá. Kde ty jsi byl nejdál? Počernících česa jabka, vy? Budu je česat na Floridě, když mám stromy v Počernicích. Jak bych se tam vůbec z Florence dostal autobusem? Ale no, tak nebyl. No. Tak na Florenci jedete, Danuško. Teda na Floridu, on mi tady blbne. No, na Floridičku, no. Peníze tam poslat. Aha, 20 tisíc. Jo, 20 tisíc, to je maličko. No, to je maličko. A kam to tam máme poslat? Na Floridičku, když ti to řekl. Tam, nevím, adresu člověče. Danuško, kam to tam? Na Floridičku. Tam, má. Nech toho, prosím tě. Má poslat. Kam to tam? Na Floridu. Už ticho, vidíš, že mluvím s holkou. No, tak kam tam? Nech to tam, já slyším bubny, nedělej z toho Afriku. Do Afriky? Ne, na Floridu. Hotel Drahota. Jo. Hotel Drahota, to si ta vybrali vigvam. No, tak Danuško, tak podívej se, taťka má radost, že jste si vybrali vigvam. No, velikou radost má taťka. Veliký vigvam, proč jste si vybrali. No, a... No, že se ptá, kdy to vrátíte. Počkej, mluv do toho, Danuško, kdy to prosím tebe vrátíte? A nebo se neptej, to víme, to ti řeknu já na svatý od Dindy. Danuško, kdy to vrátí na Dindyho? Dindyho ne, aha. Až Franta vyhraje. No jo, je radost. Až Franta vyhraje, si Franta vyhraje, tak já půjdu po zahrádce a spolknu ježka i s jabkem. Tak Danuško, my už musíme končit, bo má táta hlad. Prosím tě, mluv. No. 20 tisíc pouštíš oknem a tady šetříš na rozhovoru. Mluv, zeptej se, kam tam to máme poslat, to nás nezabije tohle. Tak Danuško, ještě můžem mluvit, on táta říkal, že nás nezabije ještě. No, že už tě to nebaví. No, podívej se, hlavně, že jste zdraví. A chytrý jsou hlavně. A prej jste taky hodně chytrý. Moc chytrý. No, tak pam, teda papa. Že si ale žijou v té cizině. Sakra, jim zapomněl něco říct. Franto, halo! Franto, sázej na černou. Cože, pošta? Ne, na černo. Jen se nebojte, my to zaplatíme, no. My si vypůjčíme od naproti, od brejchu, no. No, nám do toho taky nic není. Třikrát za sebou, no jo, to víte, že 860. Cože? No, buďte zdraví, my taky. Kolik to stálo? 860. Je to pošta? No, jistě. Ano, samozřejmě. To jsem já ještě. Zaokrouhlete to na 1000, nám je to jedno. Jo. A pošlete mi a taky nějaký všechno. Známky, obálky, kolky, všechno platím. A špagát mi pošlete taky. No. Tak pojď, jdem si půjčit od naproti, ať to máme za sebou. Pojď! Jdem si půjčit od naproti. Jdem si půjčit od naproti, ano. Máš pistoli? To víš, jo, tam nejdem prvně, ne?